Ahoj kluci a holky, Soken a okolí. Matěj z Mimoně šel sice lovit čolky, ale pro nás pravděpodobně ulovil ještě zajímavějšího živočicha. O tom, jak je veliký, nejlépe vypovídá, já si vezmu ukazovátko, tady beruška vodní, která je na jeho těle. Tenhle živočich se jmenuje jehlanka válcovitá a je to pravděpodobně z určitého pohledu naše vůbec největší ploštice. Možná, co se týče hmotnosti, bude větší ta ploštice, se kterou jsme se již setkali, to znamená klíněnka americká, která ale není naše původní. Ale když to vezmeme na délku, tak jehlanka jí určitě předčí. Protože, když si to představíme, tak tahle ta vzdálenost u ní je někde mezi 3 a 4 cm. K tomu si připočtěme ještě přední končetiny, které se přetvořily v takové lapací zařízení a navíc má ještě až 4 cm dlouhou dýchací trubičku. Když se podíváte na její stavbu těla, tak ta stavba připomíná stavbu kudlanky nábožné, kterou nám taky chytil Maty. Vidíte, že ona je dobře zamaskována, někde ideálně mezi tlejícími řasami nebo i živými řasami, které mají hnědou barvu. A také má ty přední končetiny přeměněné vyloženě ve zbraně. Je to také dravec. Ona se skryje do té hmoty na dně nebo do těch řas, čeká, až kolem popluje nějaký pulec nebo drobná rybka, vymrští ty přední končetiny, akorát na rozdíl od kudlanky tu kořist nesežere, ale doslova vysaje. Je to živočich relativně běžný v určitých oblastech, ale díky tomu svému maskování uniká pozornosti člověka. A myslím si, že řada lidí se s ní ani setkat nechce. Tady ještě jeden pohled, abyste měli porovnání, jak skutečně může být veliká, tak tady je na dlani člověka. Takže tohle to je zástupce našich ploštic, našeho hmyzu, který se jmenuje jehlanka. Tak a vrátíme se ke včerejší záhadě, kterou nám poslala Hanička od nás ze třetí třídy s taťkou a se svými sourozenci. Objevili takovéhle pavučiny, které pokryly keře podél silnice do Bělé. Někteří jste si mysleli, že to je pavouk, ale třeba Jolanka správně napsala, že si myslí, že to je nějaký druh předivky. Předivky jsou motýly, jsou to tedy zástupci hmyzu, nejsou to teda v žádném případě pavouci. A oni se většinou specializují na nějaký konkrétní druh keře, konkrétní druh dřeviny, takže tady si nejsem úplně jistý, který by to mohl být druh, jestli to je předivka ovocná nebo předivka zhubná, ale určitě si myslím, že to bude předivka. Snad mi to nikdo nevyvrátí. Dokládá to taky tento snímek, který mi poslali, kde je vidět tady housenka. To znamená, skutečně je to motýl a pokud je to skutečně předivka, pak dospělec vypadá takto nevinně. Je to tedy takový nenápadný motýl, ale který se dokáže na té rostlině poměrně přemnožit a protože se zaměřuje především na čerstvé výhonky, tak samozřejmě tu rostlinu velmi, velmi moří. Takže tady takhle vypadá tento motýl, který způsobuje ty hororové scény například podél silnice do Bělé. A lesník Karel si pro dnešek připravil další zajímavou dřevinu. Tentokrát vybral dřevinu, kterou si myslím, že všichni poznáte, a to především podle té bílé zbarvené borky. Už po těch jeho lekcích víte, že kůře se říká správně. Borka, taky možná pokud chodíte do skauta nebo do nějakého jiného oddílu, kroužku a podobně, tak víte, že bříza velmi dobře hoří, zejména té její kůra, používá se například na podpal. My jsme se už břízou také setkali, protože jsme ji před měsícem a půl navrtávali a odčerpávali jsme z ní tu šťávu, která se dá pít, dá se nechat kvasit nebo se v ní dají mít vlasy. Bříza obecně je poměrně léčivá rostlina, sbírají se například její listy a i ty se používají například k výrobě nějakých přírodních šampónů. Tady ještě detail a s listy a Karel mi k tomu připsal, že se jedná o pionýrskou dřevinu. Co to znamená? Pionýr je někdo, kdo přijde do nějaké nové krajiny a začne ji tam osidlovat. No a pionýrská dřevina je taková dřevina, která
Když někde dojde třeba k vichřici, nebo když se někde vykácí les, tak pokud tomu člověk nepomůže, tak ona se tam objeví jako jedna z prvních. Ona velice rychle zakoření, poměrně rychle roste, ale také se často poměrně rychle i nechá napadnout nějakou houbu, takže se začne rozkládat a i když se rozloží, tak potom ty živiny, které ona tam vytvořila a které z ní vznikly, mohou posloužit nějakým dalším rostlinám a dřevinám. Takže z tohohle pohledu je bříza velmi důležitá a chytí se tam, kde se třeba některé jiné dřeviny napoprvé neuchytí. Od Karla je ještě tato fotografie. Je na ní bobovitá rostlina, bobovitá, to znamená, že je příbuzná třeba hrachu, fazolím, čočce a jmenuje se janovec metlatý. Můžete ji teď všude vidět, někde na krajích polí, na mezích, podél silnic, teď takhle výrazně žlutě kvete. Tahle rostlina je zajímavá i z jazykového pohledu, protože málo která rostlina v češtině má různých lidových krajových názvů. Někdo spočítal, že jich je víc jak 70 a často vznikají i nějaké další, protože málo kdo ví, vlastně se jmenuje Janovec, takže každá druhá vesnice si pro této keře vytvořila svůj vlastní název. Dokonce kolem toho existují i samostatné jazykovědné práce. Já jsem tady vybral jenom některé z těch názvů, které budete znát. Nejčastěji se jí říká čilimník, ale vidíte, že třeba také zaječí chvost, kočičí zlato, metlovník, anebo smrdí, dokonce také srnčí, anebo, a to je možná takové docela přiléhavé, žlutý akátek, protože akát je dřevina, která je taky příbuzná hrachu, fazolím, soje a patří tedy mezi bobovité rostliny. Tady ještě detail na tuto rostlinu, koukejte kolem sebe, určitě ji uvidíte. My jsme měli období, kdy jste pozorovali ptáky při toku, pak jste mi posílali fotografie ptáků, jak snášejí vejce a teď už mi posíláte fotografie ptáků, jak se vylíhly, jak je rodiče krmí, případně jak je už dokonce učí létat. Takže mohli jsme spolu sledovat příběh Pepy z housky nedaleko oken, který našel, nebo u kterého zahnízdila síkora koňadra v jejich poštovní schránce, takže tady vidíte, že už jsou mláďata připravená k odletu. Trošku měli smůlu mláďata, která jsme také vlastně pozorovali od začátku. To bylo u Majka v budce, kterou dal na zahradu. Tam se vylíhly modřinky, ale bohužel se učili létat právě v této době, kdy velmi prší a několik jich uhynulo. Některé z nich Mike zachránil, vzal je do tepla, usušil a pak je vrátil do budky a ku podivu ty rodiče se o ně dál starají, takže možná skutečně Mike zachránil tyto ptáky, kteří teď budou chytat housenky třeba v jejich zahradě a pomůžou třeba k větší úrodě. Tak u tohoto obrázku znovu připomínám, jak není úplně dobrý tohle to samé dělat u třeba srnců. Upozorňoval jsem na to už dvakrát, upozorňuji znovu. Opět jsem viděl třeba na Facebooku, na stránkách České lípy, jak někdo hrdině zachránil srnče z louky, ale bohužel pravděpodobně způsobil poměrně neštěstí v té srnčí rodině, protože u srnců to tak chodí, že maminka někde to mládě odloží, ale odloží jenom zdánlivě, protože se k němu vrací se k němu, aby ho nakojila. Tím ho vlastně chrání, protože k němu zbytečně nepřipoutává pozornost nějakých predátorů. Tady Vaska z Kozlovny z České Lípy mi poslal svůj obrázek, on často posílá různé mrtvolky a tohleto je srnče, které bylo hluboce v lese, to znamená pravděpodobně ho nesrazilo auto, ale buď ho našel nějaký predátor, Vaska si myslí, že by to mohl být dokonce vlk, mohl by to být rys, ale to mládě je relativně mladé, mohlo tam prostě ležet a čekat na tu matku, anebo se ho nějaký trouba dotkl a matka se k němu nevrátila a mohl ho ulovit i predátor, který třeba není tak velký jako vlk. To by nám řekl spíš nějaký myslivec, kdo si tady pochutnal na zadních končetinách tohoto srnčete. A když už jsme u těch mrtvol, tak druhý Maty, teď myslím Matyho ze druhé třídy, z České Lípy, z Partizánky, tak ten mi poslal takhle slepíše chcíplého, na kterém hodují
mrchožrouti. Takže řada z vás už si zapamatovala, jak se jmenují ti brouci, kteří vyhledávají mrtvoly. Víme, že jsou velmi důležitý v přírodě, takže se jich nemusíme štítit, ale samozřejmě, pokud je to možné, tak na ty mrtvoly nešaháme rukou. Už takhle těch nemocí mezi lidmi je dost. Takže tento brouk po třetí jmenuje se krásně mrchožrout. A pojďme k našim projektům a k vašim výtvorům. Opět mi přišel dopis od sestřiček Andulky s Mařenkou od nás ze školy. Použili tu šablonu, kterou jsem vám nabízel v jednom z videí, přes kterou můžete fotit jaro. Takže tady vyfotili své koně. A ještě navíc ji použili k tomu, aby si zopakovali, jaké státy leží v okolí České republiky. To samozřejmě k prvouce také patří. Takže vidíte, že tady mají Německo, Polsko na severu a na jihu pak Rakousko se Slovenskem i s jejich mapami a s mapou České republiky, včetně hlavního města Prahy. Takže dokázali tu šablonu využít i tímto způsobem. A poslední obrázek, tohle to jsou sluneční hodiny od Honzíka s Ondrou. My jsme v 6. třídě se zabývali způsoby, jakými naši předci měřili čas. Kluci dostali za úkol vymyslet nějaký typ slunečních hodin, takže tady ty hodiny na nějakém pivním tácku nebo na tácku jsou od Honzíka, tady tedy vlevo jsou od Ondry na nějakém špalku. Zkuste také vymyslet způsob, jak měřit čas pomocí slunce, zkuste také sestrojit nějaké sluneční hodiny, můžete je vyfotit, poslat mi je, uvidíme, jestli vymyslíte nějaké lepší. Já vám pro dnešek děkuji. Zítra jdu do školy, takže zítra pravděpodobně video nevznikne, ale těším se na to, že už budu pracovat se svými žáky a že třeba vymyslíme něco spolu. Také nám přišla nová kamera, časozběrná, takže možná vznikne nová série videí. Já vám zatím děkuji tedy, nashledanou, já doufám, že ve čtvrtek.